kolagen je základem pohybových tkání. Ať jsou to zuby, vlasy, nechty, kosti, pokožka, pigment, cokoliv, co si umíte v těle představit, drží pohromadě díky kolagenu. A když ho příroda začne redukovat, no tak my ho prostě jednoduše dodáme. Takže vlastně jsme odpovědí na mnoho otázek a je to jedno, jestli muži nebo ženy. Výhodou však je, že ženy vědí, co je dobré pro jejich muže a oni už jim to dokoupí. Pak ten muž získá důvěru a umí to vlastně pořídit sám sobě už sám. A poslední dobou ale máme i muže, kteří si to už sami najdou, zjistí si, co jsme za produkt a Inka Kolagen je pro ně prostě oblíbenou položkou běžné péči o sebe.